Ahoj, zdravím vás u dalšího videa na mém kanále, tentokrát knižního. A bude to wrap-up za měsíc prosinec. Dneska tu mám 5 knížek, 4 fantasy lomeno sci-fi a jednu klasiku. Tak jdeme na to. Jako první jsem v prosinci přečetla knihu Bez šance od Neila Schustermana, což je dystopický román, který nás zavede do světa, ve kterém platí takzvaný zákon o životě. Tento zákon o životě říká, že lidský život je nedotknutelný od počátku početí až do 13. roku dítěte. Mezi 13. a 18. rokem se může rodič zpětně rozhodnout a poslat dítě zpětně na potrat. Pod podmínkou, že jeho život nebude fakticky ukončen. Tomuto procesu, kdy dítě je usmrceno, ale zároveň zůstává naživu, se říká rozpojení. A toto rozpojení se stalo běžnou součástí života ve světě, v kterém se tato kniha odehrává. Toto dítě je rozpojeno na spoustu částí, jako je nohy, ruce, hlava, mozek, srdce, prostě úplně na nejdrobnější části, které jsou následně použity pro transplantace. Tudíž, když vy si v tomto světě useknete třeba ruku nebo vypíchnete si oko a máte dostatečně finance na to si zaplatit nové, tak je dostanete a jedete prostě dál. No ale teď k samotnému příběhu. My sledujeme osudy 3 dětí, Conora, Rysy a Leva, které jsou právě poslány na toto rozpojení. No a vlivou osudu a různých náhod jsou více či méně nuceni spolu spolupracovat a bojovat o holý život. Já jsem si tuto knížku pořídila hlavně z toho důvodu, že jsem četla autorovou druhou knihu, knihu Smrtka, a ta se mi hrozně líbila, tak jsem si říkala, že bych si chtěla přečíst u autora i něco jiného. A tak jsem sáhla právě po knize Bez šance. A byla jsem velmi příjemně překvapená, že to byla až taková sázka na jistotu, protože kniha byla skvělá. Kniha byla skvělá, odcípala, neměla žádné hluché momenty a na hrdiny jsem si velice rychle zvykla a přirostly mi k srdci. Kniha navíc otevírá ve čtenáři takové jako filozofické otázky o životě a to, jestli vůbec existuje třeba posmrtný život nebo jestli máme právo na život, jestli máme právo na svobodu a jaká ta cena za svobodu je. A to mi na Young Adult knihu přišlo docela zvláštní, tohle úplně není něco, s čím se úplně setkáváte v knihách, ale líbilo se mi to. Líbilo se mi to a ta kniha je tím o to víc zvláštní a o to víc výjimečná. Knihu bych určitě doporučila, je to napínavé čtení, které má zajímavou myšlenku a myslím si, že se vám bude líbit. Druhou knihu, kterou tady mám, je první díl ze série Havraní kruhy od Siri Peterson, Odinovo dítě, a je to severská fantasy. Kniha je zasazena do světa, kde žijí takzvaní Aetlingové, což jsou humanoidi, kteří vypadají vlastně úplně stejně jako my lidé, ale mají ocas a jsou schopni přimknout takzvané síle, což je velice zvláštní proces, který není v knize úplně přesně specifikován. A my sledujeme osudy hlavní hrdinky Hirky, která nemá ani ocas a není schopná přimknout k síle. Pro společnost je Hirka něčím jako vyvrhelem, je Odinovým dítětem, je plísní, je něčím zkaženým a nepochází z tohoto světa. A společnost ji tedy nevnímá úplně nejvíc. Hirku jsem si zamilovala úplně od první stránky. Odvážná, chytrá, nesedí doma na zadku a nebrečí, že je k ní osud nespravedlivý, ale sebere se a vezme věci do vlastních rukou a to se mi moc líbilo. Kniha je snad největším překvapením v roce 2018. Já na tuhle knihu čekám, řekla bych, už od dob Eragona, kdy tahle knížka je originální, surová fantasy s úžasně vykresleným světem a postavami, která postrádá takový ty klišé momenty nebo klišé postavy a je opravdu skvělá. A já osobně se už těším, až si přečtu další díl, protože je to trilogie a už všechny 3 díly vyšly. A doufám, že se do něj pustím už letos. Další knihou, kterou tady mám, je také fantasy, tentokrát spíše pro mladší čtenáře,
a je to třetí díl z heptalogie letopisu Narnie, kůň a jeho klapec od C.S. Lewise. Já jsem zatím z této série četla zatím pouze jednu knihu, a to Prince Caspiana, a protože se mi celkem líbila, tak jsem si říkala, že si přečtu celou sérii. No a jako další se mi do ruky dostala právě tahle knížka. Kniha vypráví o koni Brie, který prakticky unese z nevlastního syna rybáře Shastu a společně se chtějí dostat do Narnie. Během svého putování zažívají kůň a jeho chlapec hromadu dobrodružství a do cesty se jim staví různé nástrahy a překážky, které musí zdolat. Jak už jsem říkala, kniha je spíše pro mladší čtenáře, ale já bych ji kvůli tomu vůbec neodsoudila, já jsem se taky skvěle bavila. A knížka si myslím, že se hodí pro čtenáře každého věku. Nicméně kniha je psána poměrně jednodušším jazykem, většími písmeny, a je zároveň protkána sérií ilustrací, které jsou nádherné a které krásně doplňují celý příběh. Já osobně se nemůžu dočkat, kdy zase se podívám do Narnie spolu s nějakými dalšími hrdiny. A určitě sérii Letopisy Narnie vřele doporučuju. Jako předposlední knihu minulého roku jsem přečetla Stařec a moře od Ernesta Hemingway. Je to taková klasika, kterou by podle mě měl přečíst každý, a já jsem si tuto knihu zařadila na seznam taky z toho důvodu, že jsem si chtěla doplnit své knižní vzdělání. No a byla jsem velmi mile překvapena. Ta kniha je opravdu skvělá. Na to, jak je tenká. Tak se tam toho děje poměrně hodně. Stařec se vydává na moře rybařit a my sledujeme jeho boj sama se sebou a s obrovským marínem, kterého se snaží ulovit. Musím říct, že kam se hrabou veškeré motivační knížky. Tohle je mega motivační. Jako ta vůle a odhodlání tak starého člověka, to je prostě úplně dechberoucí, úplně neskutečné. Já jsem tomu jako nemohla uvěřit, kde bere ten hlavní hrdina stále tu vůli. A já jsem byla celou knihu hrozně překvapená, kde bere tu vůli, a furt jsem čekala, že to ten stařec prostě vzdá, ale no prostě, jako fakt, přečtěte si to. Určitě knihu doporučuju, a to nejen maturantům. A protože prosinec byl měsícem, kdy jsem přečetla spoustu skvělých knih, čím jiným to nezakončit než skvělou knihou, a to jsou Renegáti od Marissy Meyer. Tato kniha je z žánru sci-fi a zavede nás do světa, kdy vedle obyčejných lidí existují i takzvaní výjimeční, tedy lidé se superschopnostmi. V knize stojí proti sobě dvě skupiny výjimečných, superhrdinu renegátů a superpadouchů anarchistů. No a kniha je psána z pohledu obou dvou těchto stran, z pohledu renegáta Adriana a z pohledu anarchistky Novy. Tudíž vidíme na oba dva tyto tábory. A můžeme si tak udělat dobrou představu o tom, jak to v obou dvou těchto táborech funguje. Ačkoliv oba dva hrdinové bojují za to svoje, tak počas se zjišťují, že svět se nedělí úplně jenom na černou a bílou, na dobro a zlo a na renegáty a anarchisty. Napsané je to ale opravdu skvěle a byla jsem překvapena, kolik Marissa Meyer je schopná vymyslet superschopností, jako třeba super schopnost, že můžete procházet zrcadly, nebo že se můžete změnit na roj motýlu, prostě jako fakt super. Těch super schopností je tam hromada, úplně cokoliv, co si dokážete prostě představit. A to tu knihu dělalo velmi výjimečnou. Kniha, jak si můžete vidět, je poměrně tlustá, má kolem 500 stránek. Ale to vůbec neznamená, že by ten děj nějak trpěl, že by tam byla nějaká hluchá místa, nebo že by tam byly scény, které by byly zbytečné. To spíš bych řekla, že naopak, kniha je opravdu nadupaná akcí a nebudete se rozhodně nudit. Takže určitě doporučuji. Já už teďka budu jenom doufat, že co nejdříve vyjde druhý díl v češtině, protože se na něj moc těším. To bylo za Wrap-up prosince 2018 všechno. Já se s váma teď rozloučím, pokud chcete, mrkněte se na moje fotky na Instagramu, kam přidávám knižní recenze, a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!